Sponzoři pořadu jsou Kuta Service a HT Group, partneři českého motokrosu. Výrobce nosičů kontejnerů a nástaveb nákladních vozidel. Ke sledování tohoto pořadu vás zve společnost JRK. Pro méně odpadu. www.méněodpadu.cz. Tři roky čekali čeští motokrosaři na uspořádání dalšího mistrovství republiky družstev. Letos se dočkali, a to na dráze v Dalečíně, odkud vás zdravím. Závody tříčlenných týmů mají svá specifika. Jedním z nich je třeba kvalifikace, která se jede stylem závodu, přičemž postavení na startu určuje los. Samotný systém je také odlišný od závodů jednotlivců. Zatímco v individuálních podnicích znamená lepší umístění také více bodů, v těch týmových bere jezdec shodný počet z pozicí, na které závod dokončil. Vítězem týmových závodů se tak paradoxně stává družina s nejnižším počtem bodů. Dalším specifikem týmových závodů je konfrontace slabších a silnějších kubatur v jednotlivých závodech. Podtrženo sečteno, týmové závody jsou jedinečným diváckým zážitkem, a tak nezbývá než říci, pohodlně se usaďte, sestřih toho nejzajímavějšího z republikového šampionátu družstev začíná. V Dalečíně se nebojovalo pouze o titul mistrů republiky družstev. Ačkoliv už známe letošní šampiony ve třídách MX1, MX2 a mezi ženami, na veterány čekal ještě jeden závod. Jeho úvod právě sledujeme. Na start se nepostavili dva nejúspěšnější jezdci v kategorii nad 40 let. Martin Žerava už jako jistý mistr republiky dal přednost závodu družstev a Petr Masařík, jistý stříbrný medailista, zase odjel s mladým motokrosovým potěrem na závody do zahraničí. Samotný úvod vyšel nejlépe Vladislavu Mužíkovi, jedoucímu s číslem 404. Ten se však nakonec propadl až na 5. místo a do čela se tak dostala dvojice Miroslav Kučírek a Zdeněk Pučálka. Konečné čtvrté místo bral z první veteránské jízdy Jiří Pach. Rakušan Georg Hammerl skončil třetí a díky tučnému bodovému zisku si také pojistil konečnou třetí příčku v českém šampionátu veteránů. V něm bylo tedy o konečném pořadí na pódiu jasno. První Žerava, druhý Masařík a třetí Georg Hammerl. Jasno až do posledních metrů však nebylo o tom, kdo zvítězí v první jízdě dalečínských závodů. Zdeněk Pučálka, jedoucí s číslem 95, dýchal téměř celou jízdu na záda Miroslavu Kučírkovi. Někdejší multimedailista českých šampionátů Kučírek se k závodům vrátil po delší době a v Dalečíně dokázal, že kroutit plynovou rukojetí pořád nezapomněl. V úvodní veteránské jízdě tak zvítězil Kučírek před Pučálkou a Georgem Hammerlem. No, já jsem byl rád, že jsem to dojel, protože jsem vůbec netrénoval a tohle to byl vlastně závod jenom z hecu, protože jsem něco pronesl v blbě před bratránkem a on to mě vzal za slovo, takže jsem musel dneska jet. Jo. Uvidíme vás příští rok v mistrovství republiky veteránů? Ne, určitě ne, tohle to byl fakt jenom jeden závod. Jsem strašně šťastný, že se mi to podvedlo takhle dotáhnout do cíle. Poprvé letos se mě podařilo dojet slušnej, nebo zajet slušnej výsledek. Vždycky se mi to nějak pokazilo, prostě nepovedlo se mě nikdy nic zajet. Teďka se mi to poprvé podařilo vyhrát mladší. Mirek, zkušený jezdec, takže ten mě to tam chvíličku jsem vedl, vrátil mě to tam a pak už si to hlídal, ale jsem za to hrozně rád, že se mi to takhle povedlo. No. Druhá jízda ostřílených motokrosových matadorů už nebyla v režii Miroslava Kučírka, který věkově spadá do kategorie jezdců nad 50 let. Do vedení se brzy probojoval Zdeněk Pučálka, který mohl poprvé ve své kariéře zvítězit v závodu mistrovství republiky. Pučálka, povzbuzen dobrým výsledkem z prvního měření sil, nechtěl ponechat nic náhodě a svým soupeřům se snažil ujíždět. Bojovalo se tak hlavně za jeho zády. O druhé místo sváděli tuhé boje Georg Hammerl s Jiřím Pachem a to čtvrté zase Stanislav Horský s Miroslavem Kučírkem. Vítěz první jízdy se však tentokrát nevyhnul pádům a i kvůli tomu skončil na konečné 5. pozici. I ta však pro Kučírka znamenala konečné prvenství v kategorii nad 50 let a třetí místo mezi veterány mladšími. Pořadí na druhém až 5. místě se v průběhu jízdy měnilo. Pozici první však pevně držel Zdeněk Pučálka, který směřoval za konečným prvenstvím. Mezi veterány nad 50 let skončilo za Kučírkem druhý Roman Majer,
kterému i dvě druhá místa stačila k republikovému titulu mezi staršími veterány. Dvě třetí místa ve stejné kategorii bral Petr Kormunda. Ten získal v tuzemském mistrovství stříbro. Bronz zbyl na zraněného Petra Dokoupila, který nenastoupil do posledních tří závodů. Dokoupil přitom do té doby seriálu vládl. Třetí skončil nakonec v druhé jízdě Jiří Pach. Georg Hammerl, kterého právě sledujeme, dokončil závod na druhé pozici a druhé místo bral i absolutně. Vítězem veteránského závodu se stal v Dalečíně Zdeněk Pučalka. Ten předvedl konstantní výkony v obou dvou jízdách a zaslouženě se mohl radovat z konečného prvenství. Pučalka tak poprvé ve své kariéře stanul na nejvyšším stupínku pódia v rámci KUTA Mezinárodního mistrovství České republiky. No a zde už je vítězný průjezd cílem Zdeňka Pučalky. No, jsem z toho úplně nadšený, protože konečně prostě se mě podařilo vyhrát. Samozřejmě na Martina Žeravy nemáme, ale je to moje jakoby první vítězství na mistráku tady v republice. Takže jsem za to velice rád, že se to povedlo. Byl to těžký závod, dobrý závod, moc se mi to líbilo. Jsem moc rád a chtěl bych poděkovat KRTZ za podporu a rodině moc a jsem za to moc rád. Díky. Pučalka se v obou dvou jízdách vyvaroval chyb a pádů. Jinak tomu bylo při výstupu na stupně vítězů. Jezdec týmu KRTZ Motorsport sice nejprve uklouzl, nakonec ale stanul po boku v pořadí třetího Miroslava Kučírka a druhého Georga Hammerla. Až v Dalečíně se rozhodlo o posledním, do té doby nejasným mistrem republiky. V kategorii jezdců nad 50 let se jim stal Roman Majer. Sezona byla těžká, škoda, že se Peťa zranil. Teďkonc už se mi začalo jet trošku líp, ale jelikož jsou ty drázy hodně narytý a udělají se hodně koleje, to mi moc nejde, takže v tom měl Peťa výhodu, ale sport je sport a já měl trošku zranění v pacově, jel jsem tam s velkým zapřením a Peťa snad údajně má jít na operaci, takže na příští rok by mohl být znova v pohodě, aby jsme si pozávodili a určitě jsem hrozně rád. Děkuju všem sponzorům, co mi s tím pomohli a ještě mě čeká teda poslední mistrák na Slovensku. Tam je jeden závod utek, tak uvidíme, možná by tam mohla být celkově jaký bedna. Uvidíme vás i příští rok v národním šampionátu veteránů. Já si myslím, že jo, když mi s tím někdo znova pomůže, tak určitě jo. No a zde je ještě pohled na trio nejlepších starších veteránů dalečínských závodů. Ty vyhrál Kučírek před Majerem a Kormundou. Nyní však už k republikovému šampionátu družstev. Jeho papírovým favoritem byli jezdci Buxa a DOS KTM týmu v čele s mistrem republiky Martinem Michkem. Předpoklady papírově, to tak by to tak mělo být, ale já si myslím, máme tady plno dobrých jezdců a družstva jsou vždycky do poslední rozdíčky zamotaný, může se stát cokoliv. A já budu se snažit do toho dávat vždycky, co do toho dávám, to moje maximum a uvidím, jak na to dopadne. Jak jste spokojen zatím s dráhou? Vypadá to dobře, připravená, sedí i vám? Dráha je dobrá, počasí je docela příjemný taky, takže já si myslím, že to bude dobrý den. Černým koněm závodu měli být závodníci Hulho JD Ganek z KTM týmu ve složení Ladislav Červenka, Rudolf Vešta a Jaromír Romančík. Je tady víc dobrých týmů, takže náš cíl je dojet hlavně zdravý a podat veškerou, co, vlastně, co můžeme a uvidíme, jestli to bude stačit na medaily nebo ne. Jaká je spokojenost s kvalifikací a s dráhou, která tady je? Tak dráha je na mě moc rychlá, takže se s tím trošku peru a kvalifikace, ty dva byly rychlejší, takže jsem držel třetí místo a teď se uvidí závody. Druhý tým celku SMS Motocrossu Morava v ACR angažoval i dva závodníky Buxa a DOS KTM týmu Martina Krče a Martina Žeravu.
No, za přesunem nic nestálo, vlastně bylo nás pět, takže neměli jsme vlastně pilota na poskládání třetího družstva, takže jsme se rozhodli, že pojedeme SMS Morava vlastně za naše středisko, což se vyhodnocuje zvlášť, takže doufáme, že uspějeme tam. Spolu s veteránským mistrem světa Martinem Žeravou určitě vytvoříte silný tandem. Jaký je cíl do dnešních závodů? Tak cíl určitě užít si závody a kdyby bylo možné, tak potrápit i ty normální družstva. Myslím si, že se tam do kolem pátého místa budeme motat i celkovým pořadím, takže uvidíme. V silném složení do závodu vyjelo i trio HT Group Racing týmu, který měl táhnout za titulem Václav Kovář. Závod družstev je úplně něco jiného než ty jednotlivci. Tady v podstatě se počítají všichni tři jezdci, jeden výsledek nejhorší se škrtá. Může tady rozhodnout úplně cokoliv, takže určitě bychom chtěli bojovat o ty nejvyšší příčky jako tým a každý z nás určitě se bude snažit dát i sám za sebe ten nejlepší výkon. Vy jste tady víceméně doma, bude rozhodovat ta znalost domácí dráhy? Myslím si, že to vůbec nerozhoduje, možná ba naopak. Má to svý kladný i záporný stránky, za člověk, když jede na, dá se říct, domácí trati, tak prostě od sebe víc očekává, chce se předvést. Někdy ta motivace nebo ten chtíč prostě je nadmíru a pak se dělají zbytečné chyby. Když jsme u té trati ráno pršelo, co to znamená pro další průběh závodu? Tak trať byla krásně nachystaná a ten déšť, který se tak nějak tady honí furt kolem, udržuje trať v perfektní kondici a pořadatelé musí jen trošku dokropovat, takže ten déšť určitě nebyl na škodu a jak říkám, trať je úplně v perfektní kondici. Nyní už k hlavnímu bodu programu dalečínských závodů, kterým bylo Kůta mistrovství České republiky družstev. Hned na úvod se v něm střetli zástupci nejsilnější skubatur ze třídy MX1. A jezdci na slabších strojích ze třídy MX2. Samotný start vyšel nejlépe Markusu Kupovi z HT Group Racing týmu. Do král českého motokrosu posledních let Martin Michek se musel prokousávat dopředu ze zadních pozic. Sukupa na prvních metrech úvodní jízdy šampionátu družstev pronásledoval Francouz Sylvain Jolen, jedoucí s číslem 8 ve žlutých barvách Buxa Ados KTM týmu. Martin Michek se rychle probojoval za záda vedoucího dua a čtvrtý jel Patrik Liška z HT Group Racing týmu. Zástupci papírově nejsilnějších celků tak v prvních kolech první jízdy vedli zbytek jezdeckého pole za svými zády. Netrvalo dlouho a Michek předjel týmového kolegu Žoléna. V cestě za vítězstvím tak české jedničce stál už pouze v růžovém drezu jedoucí Marek Sukup. Fantastický záběr, který právě sledujeme, byl pořízen z kamery do té doby vedoucího Marka Sukupa. Toho odsunul na druhou pozici ten den skvěle jedoucí Michek. O malou chvíli později to borec s 16 na štítu Michkovi vrátil. Následovala série fantastických soubojů, během kterých si Michek se Sukupem měnili pořadí na prvních dvou místech, jak na běžícím páse. Mezitím se za první dvojicí vezl Sylvain Jolen a Patrik Liška. Za nimi jel na páté příčce František Smola hájící barvy PV Racing Duo Road týmu a dvojice druhého celku SMS Morava Martin Krč a Martin Žerava. Zhruba v polovině první jízdy nasadil Martin Michek, který získal nad Sukupem drobnou převahu. V ostrém tempu jedoucího Michka sice dokázal Sukup stíhat, nebyl však dostatečně rychlý na to, aby ho předjel. Reprezentant HT Group Racing týmu tak nejrychlejšího českého jezdce letošní sezony alespoň stínoval a vyčkával na případné zaváhání borce s číslem 7. S drobným odstupem za první dvojicí stále kroužil Francouz Jolen a zdálo se, že nejen díky jeho výkonu, ale zároveň díky výkonu Jolenova týmového kolegy Michka půjdou jezdci ve žlutých drezech po první jízdě do průběžného vedení. Ve žlutém drezu jezdil i zástupce druhého celku SMS Morava Martin Krč, který si takto poradil s Patrikem Liškou.
Liška však svému sokovi ze třídy MX2 nic neodpustil a v samotném závěru mu vše vrátil. Čtvrtý tak skončil Liška, pátý Krč. Šesté místo z první jízdy bral Jaromír Romančík z Hulho JD Ganex KTM týmu. A to sedmé jezdec BV Racing Duo Road týmu František Smola. Na místě třetím závod dokončil Sylvain Jolen, který se tak výrazně podepsal po zisk průběžného vedení svého týmu po první zjízd. No a jak můžeme vidět, Marek Soukup nic nezdával až do posledních metrů. Do projetí cílem zůstal nalepený na zadním kole Martina Michka, ale ani přesto českého šampiona neudolal. Po vítězné kvalifikaci tak Michek nenašel přemožitele ani v úvodní jízdě spojených tříd MX1 a MX2 a po dojetí mohl slavit dílčí úspěch v podobě vítězství v první zjízd. No a zde už je vítězná radost Martina Michka. Já si myslím, že start nebyl úplně jakoby špatný. Pochopitelně startoval jsem hodně zvenku, protože Sullivan šel z našeho týmu první. Ale já si myslím, že jsme předvedli pěkný výkon. První 10 minut opravdu s Markem jsme si to dávali. Jel rychle a já jsem mu vzoroval nějaké útoky, on tak potom mě nějaké útoky. Hezká jízda s hezkým koncem. A ještě máme jednu jízdu před sebou, takže uvidíme soutodružstva a já se budu bít o každý výsledek. V průběhu jízdy začalo pršet, byla výhoda, že jste se potom už dostal do vedení? To určitě taky byla výhoda, protože ten déšť není jemně příjemný, když se jede, ale já si myslím, že jsme to zvládli dobře. Tak za mě úplně super, já jsem odstartoval jsem první, což byl základ tady na té trati a držel jsem si tempo, Martin Michek mě dojel, chvilku jsme spolu bojovali, předjel mě, ještě jsem se ho chvilku držel, ale bohužel došly mi slídy, začalo mrholit a musel jsem pak i sundat brejle a bez toho už se jede blbě, no, takže jsem zvolnil a trošku mě ještě dojel Sullivan, ale už jsem to podržel, takže druhý místo a spokojenost. Začíná tady pršet, změní to třeba nějakým způsobem vaši strategii do druhé jízdy? Já myslím, že ne, teď je to pro všechny stejný a budeme se držet plánu a dojíždět na předních příčkách. Vicemistr českého otevřeného šampionátu jednotlivců Maďar Bence Svoboda byl bezesporu jedním z favoritů na vítězství ve druhé jízdě. V té se na start postavili znovu jezdci ze slabší třídy MX2 a také MX3, tedy jezdci z nejsilnější kubatury. V první zatáčce se jelo loket na loket a tak oku pozorného fanouška neunikly ani pády. Těm se však vyhnul již zmíněný Maďar Svoboda, který získal hole shot a vedl zbytek pole za svým zadním kolem. Za Svobodou jel na druhém místě bronzový medailista z mistrovství republiky třídy MX1 Václav Kovář z HT Group Racing týmu. Dále pak Rudolf Vešta z Hulho JD Ganex KTM Racing týmu a dvojice nejlepších závodníků letošního republikového mistrovství MX2, Sylvain Jolen a Martin Krč. Svoboda, Kovář, Vešta a o čtvrté a páté místo bojující Žilén s Krčem. Takové bylo pořadí první pětice v úvodu druhé ze tří jízd mistrovství republiky družstev. I zde se však začalo bojovat o první příčku. To zhruba v polovině závodu, kdy Svobodu dotáhl na domácí dráze v dobré formě jedoucí Kovář. Borec v růžovo-černém drezu svému maďarskému sokovi nic nedaroval a o pár kol později ho dokonce odsunul za svá záda. Zde už je Kovářův atak, který se jezdci s číslem 9 stal osudným. Přestože Kovář začal Maďarovi ujíždět, nemusel jezdec Bubsa a Ross KTM týmu panikařit. Drobný náskok z úvodní jízdy dával za této konstelace jezdcům ve žlutém i tak nejlepší výchozí pozici před startem třetí jízdy. To i díky francouzskému jezdci Jolénovi, který svoji druhou rozjížďku nakonec dokončil na čtvrté pozici. Stíhací jízdu předvedl v druhé polovině závodu Martin Krč, který držel svými výkony druhý celek SMS motocrossu Morava ve hře o medaile. To Václav Kovář dovezl do cíle za svými zády jak Svobodu, tak všechny ostatní a i díky němu živili členové HT Group Racing týmu šanci na zlaté medaile. Pořadí v cíli na prvních příčkách tak bylo následovné. Sedmý Liška, šestý Michalec, pátý skončil Vešta, čtvrtý Sylvain Jolen, třetí Martin Krč, druhý Bence Svoboda a první Václav Kovář.
Měl jsem dobrý start, byl jsem tam druhý, pak jsme si s Bencem lehce poodjeli, pak jsem za ním tak nějak kroužil, načítal si ho, pak jsem zautočil, nebo ukazoval jsem se Bencemu, on pak znervoznil, pak jsem zautočil jakoby na jistotu a pak jsem se jenom bál, jak byli jezdci okolo, tak to bylo takový, že jednou jsem natáhl já Benceho, jednou on mě dotáhl, tak jsem se bál, aby nějak nezautočil, ale pak se mi povedlo si udělat odstup na nějaký 3-4 vteřiny a to už jsem potom měl v pohodě, viděl jsem, že Bence už taky nikam nechvátá, takže už jsme šporovali síly na tu poslední jízdu. A vypadá to, že v poslední jízdě se rozhodne o titulu mezi vámi a Buxou. Otázka zní, jak je to se silami, protože samozřejmě v individuálním mistráku máte několik hodin na to načerpat síly na druhou jízdu, tady to je necelá hodinka. Jo, tak já si myslím, že kluci jako já nebo Martin Michek, Bence, Svoboda, prostě my už se tomu věnujeme jako dost, takže si myslím, že síly tady určitě musíme mít, protože je to v podstatě naše práce, takže tady není prostor na omluvu. Yes, I make a whole shot and really good. Ano, měl jsem nejlepší start a zároveň i dobrý úvod závodu. Potom jsem měl také dobrý rytmus a cítil jsem se dobře. Ale potom začalo pršet a já vyházel všechny slídy ze svých brýlí, přes které skoro nebylo vidět. Poté jsem přišel o vedení. Bylo to opravdu náročné po všech stránkách. Na další jízdu si vezmu jiné brýle a doufám, že zvítězím, i protože jsme aktuálně na první pozici. Zde už je pohled na tabulku před poslední jízdou. O titul v ní měli jet jezdci Buxa a Rosk KTM týmu a HT Group Racing týmu. Otevřená však zůstávala i bitva o třetí místo. Pohledy diváků směřovaly před startem poslední jízdy závodu hlavně na dvojice nejlepších týmů a jejich zástupců. Za HT Group Racing týmu to byl Kovář se Sukupem. Za Buxa a Rosk KTM tým zase Michek se Svobodou. Právě mezi nimi se mělo s největší pravděpodobností rozhodnout o nových mistrech České republiky družstev. Žádné velké drama se ale nekonalo. Duo Michek Svoboda předvedlo pohádkový start a za první zatáčkou se vyvezlo na první dvě místa. To jejich největší rivalové v boji o zlaté medaile sledovali dva žluté drezy z povzdálí, konkrétně ze čtvrté a šesté pozice. Třetí příčku držel v úvodu Petr Michalec, který poslední jízdu dne nerozjel špatně a i díky němu šance týmu BV Racing Duo Road na medailové postavení výrazně vzrostly. To Martin Michek s Bencem Svobodou jeli ukázkovou jízdu dvojic, během které dokázali udržet ostré tempo. Václav Kovář se s druhým místem svého týmu v konečném hodnocení nechtěl spokojit a tak dělal vše, co mohl proto, aby první dvojici dotáhl. I díky tomu se brzy dostal na třetí příčku. Ostrá jízda si však na promoklé trati vybrala svoji daň a Kovář se tak musel po pádu do dobrého tempa znovu dostávat. Po těchto chybách bronzového medailisty nedávno skončeného mistrovství republiky jednotlivců se na třetí příčku probojoval Jaromír Romančík. Závodník, který plánuje v příštím roce kombinovat motocross se závoděním na enduro, však o získanou třetí pozici nakonec přišel. Stalo se tak v samotném závěru, kdy ho za silného deště udolal Václav Kovář. Ten tak po vítězství z kvalifikace a druhé pořadové jízdy poznal ten den prvně hořkost porážky. Na dublu Svobody s Michkem totiž už nic změnit nedokázal. S komfortním náskokem tak obsadili první dvě příčky jezdci Buxa a Dos KTM týmu. Za první trojkou skončil Romančík, Vešta, Michalec, Sukup a Brendl ve zmíněném pořadí. A o postavení nastupních vítězů tak bylo rozhodnuto. Jezdci BV Racing Duo Road skončili třetí. Druhé místo brali závodníci HT Group týmu a pohádkovou sezonu Buxa a Rosk KTM týmu, který letos vyhrál vše, co se dalo, završilo trio Michek, Svoboda a Žilén vítězstvím v národním šampionátu družstev. My už si můžeme vychutnat oslavy nových šampionů. Naposledy jsme vás neposlali.
dnešní závod perfektní. Jel jsem dvakrát, jedna v rozjížkách, jedna v kvalifikaci, jedna v tréninku, takže pro mě to bylo úplně super famózní den a dovršili jsme to tím krásným dalším titulem pro náš tým. Musíme poděkovat celému týmu Buxaro s KTM Racing pro všechny fanoušky, co tu dneska s námi vydrželi, protože to počasí nebylo úplně teď na tu poslední žádný šlágr, ale lidi tady vydrželi a děkuju všem sponzorům, říkám děkuju všem Buxaro s KTM Racing týmu, všem lidem kolem mě, mechanikům, to je prostě to nejdůležitější zázemí a jsem rád, že ho mám. A teď v té poslední propršené jízdě jste jeli s Bencem Svobodou víceméně bok po boku, nebo on jel za vámi. A došlo tam k nějaké týmové kooperaci? A tak já jsem si myslel, že Bence nebude úplně útočit do plných. Viděli jsme, že jsme tam první dva. Já si myslím, že jsme si to i nějak tak jakoby propočítali, že tohle nám bude stačit na to, aby jsme vyhráli titul mistra republiky družstev, což se podařilo. A já děkuju celému týmu a ještě všem lidem, co tady s námi celou sezonu byli a drželi a fandili nám a drželi palce. Kluci od Buxy byli papírově jakoby favoriti, ale rozhodně jsme chtěli zabojovat. Myslím, že do poslední jízdy fakt se nevědělo, jak to bude, protože jsme byli obod za Buxou, takže to bylo víceméně napínavý, ale nebo do té doby, než jsme dojeli do první zatáčky, kde vlastně byli první dva, byli Martin Michek a Bence Svoboda a já jsem se tam dostal, myslím, během prvního kola jsem se dostal na třetí místo a pak jsem tak nějak jakoby, že na ně pomalu číhal, ale pak jsem tam udělal vzadu chybu a to mě stálo kontakt s nima, a jsem se propadl na páté místo, pak jsem musel zase zpátky bojovat. Ale určitě byly to pěkný závody, chtěl bych poděkovat kluku Markovi Sukupovi, Patrikovi Liškovi za to, jak bojovali a snažili se, ani jednu jízdu nevypustili a myslím si, že jsme podali náš maximální výkon a za to jim všem děkuju. Stejně tak bych chtěl poděkovat Peťovi Hromkovi a tým HT Group Racing týmu a všem partnerům, kteří nám pomáhají. Ty první dvě místa byly tak nějak rozdaný, tak jsme bojovali o to třetí hlavně, takže celý den to bylo taky vyrovnaný. Myslím, že náš tým, jak já, tak kluci podali dobrý výkon. Všichni jsme se snažili, dali jsme do toho všechno a nakonec toho vyšlo to třetí místo, tak jsme určitě spokojení a chtěli bychom za to poděkovat našim partnerům, co s námi spolupracují celou sezónu a bez nich by to určitě nešlo. A příští rok určitě budeme makat všichni, aby byli jednotlivci lepší a družstvo pokud možno znova nebo pokud možno lepší. Kde všude vás příští rok uvidíme? V národních šampionátech a ještě někde dále? Tak to ještě nevíme přesně, určitě národní šampionát celý tým bude, plus mistrovství Slovenska a možná i mistrovství Německa, to se ještě uvidí, jak to bude všechno probíhat, ale u nás určitě. No a zde už je pohled na tři nejlepší tříčlenné týmy letošního šampionátu družstev. S ohledem na to, že se týmové mistrovství republiky uskutečnilo po tříleté pauze, je čas na zhodnocení pořadateli závodu. My když jsme družstva jeli naposledy, jeli jsme v Horním Újezdě před těma celýma rokama, tak to byly hezký závody, ale věděli jsme, že vlastně těch komerčních družstev, čistě družstev, vlastně to, co tam bylo, ta původní myšlenka, tam moc není. Takže jsme se rozhodli od toho ustoupit a rovnou jsme říkali, že to zkusíme za dva roky. To se nějak neuskutečnilo. Dospěli jsme k tomu až letos, takže to bylo to prapůvodní. Pak tam byl obrovský problém v tom, že jsme se začali potkávat, nebo respektive nastřelili nás s německým šampionátem, takže jsme zkoušeli horem dolem různý termíny. Ve finále jsme se vrátili k tomu prapůvodnímu termínu, který byl, bohužel proti tomu Adaku jsme jeli, ale těch družstev se 19 sešlo, já si myslím, že to byly hezký závody, hezký souboje, konec konců to bude vidět teď v tom krásném záznamu, který natočíte, nebo jste natočili, takže já si myslím, že pěkný. Bohužel nás počasí trošku vypeklo, ale to dneska nikdo neovlivní, ani nikdy. Máte už teďka nějakou zpětnou vazbu, respektive dokážete říct, zda v příštím roce uvidíme družstva znovu? Oh, to je hrozně těžká otázka. Samozřejmě teď se nás čeká nějaká analýza toho, nebo respektive spíš slyšení těch názorů, jak se to líbilo klukům, městcům, divácky, pořadatele a tak dále. Uvidíme. Já si myslím, že to, že se to jede jednou za čas, má svý kouzlo samozřejmě. Na druhou stranu vím, že kluci by hrozně chtěli jezdit víc závodů v té sezóně, takže se bude teď přemýšlet dva měsíce minimálně a uvidíme, co z toho bude. No, jestli poslední závod sezóny budou družstva, anebo jenom jednotlivci. Já jsem spokojen, já myslím, že ta sezóna byla velice hezká, úspěšná. Rozběhl se nám také juniorský motocross. Jsem velmi rád, že se tomu promotér věnuje stejně jako dospělým. A po třech letech jsme měli závod družstev, škoda, že nevyšlo úplně počasí, ale já věřím, že v tom budeme pokračovat. Je to velice atraktivní a doufám, že příště přijde víc diváků.
Z bojů o medaile jak v individuálním, tak v týmovém mistrovství republiky je to pro letošek vše. Mějte se hezky a nashledanou. Ke sledování tohoto pořadu vás zve společnost JRK. Pro méně odpadu. www.méněodpadu.cz Sponzoři pořadu jsou Kuta Service a HT Group. Partneři českého motokrosu. Výrobce nosičů kontejnerů a nástaveb nákladních vozidel. Již více než 125 let se staráme o časomíru vašich koníčků. Certina. Swissmade. Časté noční močení. No. Slabý proud moči. No. No, prostal? No problém. Pro správnou funkci prostaty? No prostal.